Marie Kubátová, pohádky z Krkonoš. Tesařská pohádka. Jak se Krakonoš skamarádil s lidmi. Kdysi v prapradávnu honil Krakonoš pytláka, který v jeho království kladl léčky na zajíce. A že tenkrát lyže nebyly, nadělal v Krkonoších pán Hor svou ohromnánskou botou ťápy sem a tam, kopce a údolí. Od těch dob se tam musí lézt nahoru a dolů, po cestách dlážděných spíš kamenem, než vystlaných mechem. Krakonoš si to své království pochvaluje, aspoň mi sem lidi nepolezou. Má tam podnes ve skalách, kde si vysoko nad lesy, svou usedlost. Je to hospodářství, jak náleží. V maštali má koně bělohřívé i černohřívé. Bělohříví jsou větrní a černohříváci rozvážejí oblohou duchny nadité deštěm. Ba má i ohnivého hřebce, co vozí na hřbetě bouřku. Ten, když křísne kopytem o skálu, blýskne se celou oblohou, jako by jim mečem rozťal vejpůl. V síni má Krakonoš i jarmaru a v ní skladuje v šuplatech počasí, jako kupec krupky a kroupy. Má tam dešťové kapky, větší i menší, kroupy, sněhové vločky a všelijakou neplechu, kterou zasypává z hůry dolů svět, když se rozlobí. Na střeše má kohouta voláka, který ráno kokrháním budí spáče a na oblohu přivolává sluníčko. Tak si tam Krakonoš krakonošuje a jako spravedlivý pantáta se stará o chlupaté i pernaté, čtyřnohé i mnohonohé. Jen nad dvou nohými kdysi mudrloval, když mu se sekirou a pilou vtrhli do revíru. Co pak tu v kopcích ti lidé pořídějí? Nohy mají jen dvě a jsou holí jako holátka v hnízdě, neopeřenci neopeření. Nemají srst ani peří proti zimě, ani zobák a drápy proti hladu. Jak pak se tu uživějí? Za to rámu sutropějí víc než sojky, víc než vrány, když se houfujou, ba víc, než když na podzim troubějí jeleni. Přiložil k oku svou dálkohlednou hůl a že si na ně posvítí. Dva dny je pozoroval, až se třetího dne dopálil. Porážejí stromy, obracejí lesním žínkám palou k kořínkama nahoru. Vždyť je to taneční sál na oupilníkový bál. Kdo ví, jakou sedbu tam chtějí sít? Zaburácel na přivandrovalce. Hej, vy tam, tady se je semínka od jak živa vítr. A poručil ozvěně, ať mu donese, co mu ti lidé odpověděli. Ale nic se z odpovědi nepotěšil. Prý nad horami se nějak zamračilo, táhnou černé mraky. Postavíme si boudu proti dešti. Nakonec, aby se tu chtěli uhnízdit, zabručel Krakonoš. Co tady pantátuju medvědům a laním, byl tu boží pokoj. Dvounoháči teď bušejí sekirami, řežou pilou a rámu sem plašejí zvěř a budí ptačí miminka ve vejcích. Nic naplat, vypustím bělohříváky a tím tu jejich boudu rozfoukají. Větrné koně přeletěly nad horami a lidé mohli ze své boudy sbírat jen třísky po háji. No, co oni na to? Už se pakujou jinam? Zeptal se Krakonoš ozvěny. Kde pak?
řekla ozvěna a tlumočila. Prý si musí postavit lepší boudu, která odolá i větru. Místo smrkové kůry a větví jí udělají střechu ze slaměných došků. Na to stačí vypustit ohnivého hřebce. Křísne kopytem o skálu a slaměná střecha vzplane jako svíce, pravil Krakonoš. Jak řekl, tak se i stalo. Prý na to musí ještě jinak, hlásila ozvěna. Dělají si pevnou boudu z otesaných stromů, klády pak upěchují mechem, aby nefičelo dovnitř, a na střechu že nakladou dřevěné šindele. Už si na to chystají i dřevěného kozla. Tomu Krakonoš nerozuměl. Jak je má hlava, stoletá a moudrá, ví, že je kozel chlupatej a rohatej. Jestli proti mně chystají dvounoháči dřevěného kozla, toť se na to půjdu podívat na vlastní oči. Nasadil strašlivý kukuč, vzal hůl a vyšlápl za přivandrovalci, aby věděl, co v jeho revíru kutějí. Ale dřevěného kozla neuviděl, jen jakousi dřevěnou, dost bytelnou lavici, a na té ti lidé řezali a všelijak upravovali dřevo na prkýnka. Prkýnka rovnali do stohů, zatížili je kamenem. Prý až vyschnou, budou z nich šindele a těmi pokryjí střechu. A hned ukázali jak. Prkýnka k sobě zapadala jako šupiny na šišce. Bude to prý střecha, jaká nepromokne, a sníh po ní sjede dolů jako z kopečka. Krakonoš se kabonil čím dál víc. Vypadá to, že se tu chystají zabydlet v chalupě, která je uchrání před větrem i deštěm. Nakonec jim nepostačí obracet palouk v pole a začnou vrtat i podzem a smejčit tam po zlatě v podzemních pokladnicích. Lidi se však nad tou vší dřinou nekabonili. Sesedli se okolo něčeho, co vypadalo jako veliká měchuřina na tabák. Ale kůže na té věci byla složena do varhánků, jaké má muchomůrka pod kloboukem. Krakonoš byl zvědav, co v té podivné věci asi mají. To je harmonika, pane loupežníku. Uvnitř v ní máme schovanou muziku, vysvětlil mu jeden z těch lidiček. Aby se nám při dřině nestýskalo, tak si občas zahrajeme a zaspíváme. Pak za tu věc zatahal, až se varhánky poroztáhly a do krajiny vyletěla písnička. Nemáte tam uvězněné ptáky? Zeptal se s podezřením Krakonoš. Kdepak? Zpíváme na svoje zobáky a harmonika nám k tomu hraje, řekl další z lidí. Zaspívejte si s námi, pane loupežníku, vždyť se vám v těch lesích musí samotnému stýskat. Krakonoš nevěděl, nad čím má mudrovat víc. Zda nad tím instrumentem, který vyrábí muziku bez zobáku, či nad tím, že ho mají lidé za loupežníka. Věru vystrojen nebyl na pána hor. Vousy měl nečesané jako lišejníky, co visí ze stromových větví. Na kabátě mu z mechového lože uvízl mech, boty měl zablácené, jak rázoval rašelinami, a za kloboukem si dělal lesní holub hnízdo. Nejspíš proto ho tesaři pozvali mezi sebe, aby si s nimi zaspíval. Vždyť vypadá stejně chudě jako oni. A chudý chudého neokrade.
a pána by se báli. Proto rád s nimi při písničce Krakonoš v tom loupežnickém převlečení zůstal a při další písničce se s lidmi skamarádil. Potom sám sobě přikázal zajít za matkou pavouků s prosbou, aby mu pavučinovou nití zalátala na kalhotách díry. To proto, aby ho ti dvounoháči nepomluvili, jak se mezi lidmi také někdy stává. Thank you.